Až 3 miliardy korun chce ušetřit vláda ve státním rozpočtu se škrtáním peněz neziskovým organizacím. Škrty mají být plošné. Své výdaje na podporu neziskovému sektoru mají omezit všechna ministerstva. Podrobnosti teď přidá Kateřina Součková z domácí redakce. Vítej, dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Zatímco ministryně financí uklidňuje, že o peníze nepřijdou organizace pomáhající handicapovaným lidem, starším nebo sociálně slabým, premiér a šéf ANO Andrej Babiš zase nechce sahat na dotace pro sportovce. No ale podle dostupných dat z roku 2016 právě do sociální oblasti, vzdělávání a tělovýchovy šlo těch peněz z dotací nejvíc. Ve svém článku to rozebírá server hlídacípes.org. K tématu se v dnešním vysílání Českého rozhlasu Plus vyjádřili taky poslanec SPD Lubomír Volný a Alena Gajdušková z ČSSD. Ta odmítá škrty zaměřené proti neziskovkám a rozvoji společenských aktivit obecně. V neziskovém sektoru dobrovolníci odpracovali, a to jsou čísla za rok 16, za rok 17 možná budou trošku větší ještě, 45,6 milionů hodin. Oni odvádějí práci za více než 5,5 miliardy korun. A zapojeno v tom neziskovém sektoru je 29% populace, což je plus minus 2 miliony lidí. A kromě toho se podle Gajduškové činnost neziskových organizací promítá i do HDP. Šetřit by se proto podle ní mělo někde jinde. No a na tato slova ostře reagoval poslanec a místopředseda výboru pro evropské záležitosti Lubomír Volný z SPD. Podle něj je třeba rozlišovat politicky motivované organizace. Ve skutečnosti se podle mě zcela jednoznačně zastává jak ona, tak celá ČSSD, zejména těch neziskových organizací, které mají politický program, protože v období, kdy byla ČSSD ve vládě, se vytvořila velice silný sektor, štědře dotovaný ze státních peněz. No a právě takovým organizacím poslanec SPD Volný navrhuje se škrtat rozpočet. Jaké neziskové organizace tedy Lubomír Volný v našem vysílání, v ranním vysílání Českého rozhlasu Plus myslel? Jako příklad uvedl organizaci Člověk v tísni. Vadí mu například jeho aktivity zaměřené na osvětu o dezinformacích, fake news, anebo zaměřenou na základy mediální výchovy. Kdo mu dal tu pravomoc, aby se Člověk v tísni postavil do role organizace, která bude učit naše děti, co podle nich je a co není dezinformace. A to je podle mě přesně ta politická činnost. Poslankyně za ČSSD Alena Gajdušková ale s tímto tvrzením nesouhlasila, je to tak? Přesně tak, místo předsedkyně výboru pro sociální politiku se proti slovům pana Volného ostře vymezila. Právě to, že neziskové organizace organizují podobné osvětové akce, mluví s lidmi o tom, jak se vyznat v médiích, je podle ní to, co dělat mají. Mluví o dezinformacích. Právě tohle je věc, kterou stát trošku zaspal. A možná je dobře, že to není pod státní direktivou, ale že se o tom baví v rámci aktivit občanské společnosti. Jsme demokratická společnost a já věřím, že demokratickou zůstaneme. Podle Volného se ale sektor neziskových organizací vymkl kontrole a nedá se podle něj kontrolovat, která sdružení, spolky nebo podobně přijímají kolik peněz. Dodám, že podrobněji se o tématu můžete dozvědět také na serveru hlídacípes.org. Kateřina Součková z domácí redakce byla ve studiu. Díky, naslyšenou. Naslyšenou. My u tématu zůstáváme. V 10 hodin 13,5 minuty je naším hostem předseda sdružení Arnika Martin Skalský. Dobrý den přeji. Dobrý den. Řekl byste, že začal hon na neziskovky? Trošku to tak vypadá, no. Ta situace samozřejmě u nás přichází s nějakým výraznějším zpožděním. V sousední Maďarsku a Polsku už tohleto probíhá delší dobu. Tam zatím naštěstí ještě nejsme, ale ty pokusy vidíme a jsou velice podobné. Na druhou stranu není ale oprávněný ten argument, že finanční podpora a systém rozdělování dotací neziskovým organizacím je chaotický a nepřehledný a že by potřeboval změnu. No, chaotický asi možná je, nicméně svazovat neziskové organizace do nějakého centralizovaného systému asi není úplně správná cesta. To je v podstatě model Národní fronty, která tady byla za socialismu. To, že vznikají neziskové organizace jaksi živelně, to je prostě projevem aktivní občanské společnosti a možná tedy stát, jestli má pocit, že má nějaký jakoby chaos v těch různých dotačních programech, tak to je trošku jiný problém. Tam asi nějaký pořádek je možné udělat, ale
Rád bych ještě upozornil na jednu věc. Tady to trochu vypadá jako, že neziskové organizace dostávají nějakou automatickou finanční podporu státu, ale to není pravda. My všichni soutěžíme o ty finanční prostředky ve výběrových řízeních, to znamená, ta kontrola probíhá už vlastně při schvalování záměrů a potom i při jejich realizaci, i po jejich realizaci a tak dál. A většinou je to v několika kolech, to znamená, nejde tady o nějaké rozhazování peněz nějakými neprůhlednými způsoby. Nemůže to být tak, že potom ale ty peníze mohou jít neziskovkám, které třeba odpovídají politickému vnímání té dané vládnoucí garnitury? To se samozřejmě asi v některých situacích může stát, asi v nějakých konkrétních případech, ale jako myslím si, že systémově to pravda prostě není, protože ty dotační programy jsou většinou navázány na nějaké strategické dokumenty jednotlivých ministerstev, to znamená samozřejmě ty strategické dokumenty připravují ministerstva, ministr je nějaká politická figura, čili někdy k tomuhle tomu může dojít a ta společenská objednávka se taky může během času měnit a mění se. Ale no a pardon, a pokud k tomu může docházet, tak se znovu nabízí ta otázka, jestli ten systém by se neměl změnit, jestli by se toto nemělo odbourat. No asi jak v čem, protože největší část těch dotací, jak vyplývá z těch čísel, která jsou v dispozici, jde na sportovní kluby, mezi neziskové organizace v podstatě dneska patří také Horská služba, Armáda spásy, Sokolská obec a podobně. A pak jsou tady neziskové organizace, které se zabývají, řekněme, lidskými právy, životním prostředím a tak dál. A to jsou asi ty jaksi problematické nebo vnímané některými politickými silami dnes jako problematické, protože často vyjadřují nějaké názory, mohou se třeba dostávat i do nějakých právě sporů s určitými politickými proudy, představují nějaká vlastní řešení a tak dál. Ale nemyslím si, že by jaksi nějaké dotace byly vázány jako politickou objednávkou. To si myslím, že skutečně tak není. Jakou část z veřejných peněz tvoří v rámci vašeho financování? V našem konkrétním případě je to přibližně tak, a je to tak dlouhodobě, že zhruba 30% dostáváme od českého státu, zejména jsou to teda nějaké granty ministerstev, ale třeba i krajských úřadů nebo obcí. Dalších 30% jsou prostředky Evropské unie, které jsou zase rozdělovány ve výběrových řízeních. A ta zbylá část, z té máme největší radost, to jsou vlastně individuální dary, ať už jednotlivců nebo třeba i malých firm, které prostě důvěřují té naší práci a myslí si, že to, co děláme, je důležité a posílí nám svoje peníze. Řekl byste, že už i teď na vás nějak nepřímo dopadá to, že se zatím minimálně ve veřejném prostoru poměrně otevřeně debatuje o tom, že by se měly ušetřit miliardy, které jdou do neziskového sektoru a že o tom mluví otevřeně premiér této země? No, zatím jsme to konkrétně tuto věc nepocítili, nicméně trošku jsme se do určitého střetu jak si s tou politickou představu o tom, kam mají peníze dostali, protože jsme vlastně přišli o všechny granty hlavního města Prahy, které už nám byly přiděleny a tím důvodem bylo to, že jsme kritizovali způsob přípravy pražského územního plánu. Myslím si, že ten způsob je dost nešťastný, protože právě i ty pražské granty vlastně prošly odbornou komisí, prošly radou hlavního města na základě teda potom nějaké naší otevřené kritiky, nějakých netransparentních procesů v hlavním městě nám ty granty byly škrtnuty. Takže si myslím, že tahle ten jako ta snaha vlastně ovlivnila právě politicky nějakým způsobem to, co mohou nebo nemohou pak dělat neziskové organizace, tady už jako je. Takže potvrzujete to, že o některých grantech se rozhoduje politicky, byť tady v tom vašem případě to pro vás bylo negativní? No spíš v tom negativním směru, řekl bych. No. My jsme nikdy nedostali žádný grant, který by byl motivován nějakým opačným způsobem, tedy že bychom dostali politickou objednávku, co máme nebo nemáme dělat. No tak znovu, nedostalo. Tedy otázka zní, jak by ten systém měl vypadat, aby toto, ať už v tom pozitivním nebo negativním slova smyslu, tady nebylo, aby prostě nějaká nezisková organizace nedostávala peníze buď protože vládní strana je s ní sympatizující, anebo naopak, že se ta činnost někomu nelíbí. No já si myslím, že ten systém právě funguje docela dobře, protože existují výběrová řízení, existují odborné komise a potom ty finanční prostředky musí někdo samozřejmě schválit. No ale sám jste řekl, že z vaší vlastní zkušenosti jste na základě politického zadání, řekněme, nebo politicky motivovaného rozhodnutí nedostali nějaké peníze.
A někdy může dojít k tomu, že potom do toho systému někdo zasahuje a snaží se to právě ovlivnit. A to se stalo v případě těch pražských grantů. Myslím si, že ta současná snaha premiéra je trošku podobná. V podstatě se snaží nějakým způsobem rozčlenit neziskovky, které dejme tomu vyjadřují názory a nevyjadřují názory, a vlastně omezit financování tedy nějakým způsobem, ale které jde mimo vlastně ta výběrová řízení. A tam zatím nevidíme teda, jak to přesně bude probíhat, ale to si myslím, že je nešťastný způsob. Měly by neziskové organizace otevřeně deklarovat třeba politické názory? No pokud nějaké mají, tak určitě, ale v našem případě třeba my jsme organizace, která se zabývá výhradně životním prostředím a politické názory prostě nevyjadřujeme, žádné konkrétní politické strany nepodporujeme a samozřejmě se vyjadřujeme k veřejným politikám, protože i politiku životního prostředí zase schvaluje vláda a tak dále, takže někdy třeba komentujeme nějaké legislativní návrhy a tak podobně, ale nezabýváme se politikou. Říká Martin Skalský, předseda sdružení Arnika, který byl naším hostem. Děkuji vám za rozhovor. Naslyšenou. Také děkuji, nashledanou.